Představujeme čočky MyoSmart, první brýlové čočky s technologií DIMS, technologií, která řeší progresy krátkozrakosti u dětí. Bezpečně, jednoduše, účinně a neinvazivně. MyoSmart zpomaluje ve srovnání se standardními jednoohniskovými čočkami progresy myopie u dětí ve věku od 8 do 13 let v průměru o 60%. Brýlová čočka s inovativní technologií DIMS koriguje myopickou refrakční vadu na celé ploše. Je opatřena strukturou segmentů pro zpomalení progrese myopie. Výsledky 6leté dlouhodobé navazující studie prokázaly, že účinek čoček MyoSmart je udržitelný v čase. U dětí, které přestaly používat brýlové čočky MyoSmart, nebyl pozorován žádný rebound efekt. Tyto skutečnosti získaly mezinárodní uznání. Čočka MyoSmart získala prestižní ocenění na Mezinárodní výstavě vynálezů v Ženevě. Získala ocenění Silmodor v kategorii vidění na pařížském mezinárodním veletrhu oční optiky Silmo a byla popsána Mezinárodním institutem pro myopii jako účinná volba pro řešení myopie. MyoSmart je bezpečná, jednoduchá a účinná neinvazivní metoda pro zvládnutí progrese myopie. Po uvedení na trh v roce 2018 je čočka MyoSmart nyní dostupná na více než 30 trzích a po celém světě již byly zakoupeny více než 2 miliony čoček MyoSmart. Hoya Vision Care je nadále jedním z lídrů v oblasti řešení myopie u dětí a prosazování nových postupů a pokračuje v podpoře klinických studií v mnoha zemích, aby umožnila očním specialistům činit informovaná rozhodnutí. Rozšiřujeme své znalosti o klinickém použití čoček MyoSmart a jejich roli v řešení myopie. Společnost Hoya Vision Care se zavázala, že bude rozvíjet technologie a partnerství s očními specialisty, aby mohla poskytovat služby milionům pacientů s myopií po celém světě.